Chceš, že to Karel, vole, že bude, vole, dávat pozor, vole. Já jsem se slibím, že to bude jako ano. Karle, dělej ty mnoha krády, vole. Tam jel ten deb, kam šel ten debil. A on musí jít do té pravý bedny, kde je Arzena, nebo levý bedny, kde je Arzena. Tady tě bedne pět, takže bude navíc ty. Hej, debile, máš kompas? Máš kompas v homoklade? Máš kompas? Ne, hele, bys se jenom proběhnout, víš? Šikovný, chci jít pro kompas ještě. To spíháš. Nebo jsou v inventáři, hele. Ještě my nemůžeme jako dát sem. Na tu korbu, jako to jde tady panci. To by bylo moc OP na rusáky, víš co? Jo, jsme jezdil po okolí a... Tak jo. Je lepší odstřívat jeden, co po třech výstřelech změní pozici, víš co? Dare, shut up, navrm. Kolik máme nábojů do toho minometru? Já. Asi 16 beden, krát 5. Jo. A je to všechno v kargu tohohle vozidla? Ano, ano, tady tam. Jsou tam i ty smoky. Vyloženě. Erika, check. Možná přes 20, já jsem to počítal, 16 na oboje. 16 beden smoků, 16 jasný. Beden hýček. V každý bedně 5 hýček. Budeme umírat. Prostě 80 hýček, vole. 80 smoků, understand. A do první fáze to má vydržet, jo, by the way. No, první fáze to takže asi bude to střed RGB, vole. Takže se budu hodat těch grilly na vůd a ty budeš tam asi ty. East front rally. Já prej, vole, podávám jenom bedny, vole. Já taky podávám jenom bedny, jo. No, vidíte, právě to bedny, vole, a jedete rychle. Já to budu brát a hládovat tu jistku. Tak. Vole, i PR-u ty tam byla, ale máte tři ruce, ty píčo. Jenom z 30 vejdu do inventáře, co se napočítal. Sávačí náboj, jo. Já si pamatuju jednou, když jsme byli na minometu asi z Kuby a z Kuby si vzal nějaký baťoch, do kterých se vedl, vešlo asi 300 rán do minometu. To je Bergen. Ne, to je ta... Ne, je to... Polský vágl nějaký. No, on takhle asi vysvětlo. Která se mi nezdá to... Já bol... A vo VB2 v mode bolo aj jedna uniforma buknutá, ktorá dobrý, keď si mám na sebe, si prežil všetko. Tak je. Minometry to na rovný podloží. Get the fuck out. A máte vodovahu? Vyberte, vyberte ty. Ještě si na toto si armor nehraje. Vlastně, dobrý, já beru ten úplně dole, to vytahuju. Já vykládám ten hore. Vodovaha lopatošku máme pěkně dostratěná. Tak, minomet. Pozor, pozor, ať je jasně nebrudla dosy. Už to lieta! Už to letělo po nich. Tak munici, vytahovat munici. Kdybych to otočil tam. Spokojný. Pozor. Open. 1160 metrů, pustím milimetru, ať se mi to načte, děkuji. Za co? Platí to naladu. Nabíjíme. Dobrý, jedno tam máš. Kdo s frisbeenom je to druhý, to nevím, to už je mi jedno. Já pozdě nebím. Brado, ty máš tabulky? No. Jo. Yep. A já to mám dělat strategický počítač. Ne, když ho klikneš, tak mi to nedovolí. Jo, on ti to nedovolí. Aha. Tak. Budete střílet, až do toho vlezete, tak kam už dáte si elevaci 1225. Dáme si fotku na video školka. Dělá 1225, vole. Děti, nezapomeňte, hečka vybuchují. 1225, vole. Tak, a máte to. Budete střílet na azimut 343 až...
1225, můžete s tím tukat, vole, malinko, třeba o midpointu nahoru dolů. Fedor, kam už to táčíš za minomet? O, hovorím, Azimo 357. No, ty jsi těžko mimo, ne? Ale jsou, však to je před náma, Fredo. Ne, napravo. Ale taky Azimo, co povedal Navli, taky mám. What? 357. Já mám pocit, že je trošku mimo, ale nevím, jestli mu tam říct teď nebo za 5 minut, až se nestřílet v mladších. Navri si hovoril od Azimutu 3, 5, 70. Ne, ty máš ten, aký Azimut si hovoril? Nie, ja mám normálny. Fredo, říkal jsem 3, 2, 5. Aha, bo ja sa pozerám. Píš, zkuste při... 3, 1, 4 až 3, 2, 5, jo? 3, 2, 5 až 3, 4, 3. Jo. Elevace 20, 25 a dávejte spíš, když budete prostě s tím hejpat, tak dávejte spíš menší číslo, a ne... Letí? Nebo trošku. OK, pálím na 3, 2, 6, elevacia 1225. Pálím. Můžu pálit, jo. Reload. Reloading, 2 sekundy, můžeš. Letí. Můžeš. Letí. A ještě. 3, 2, 1, ready. Bum, už to letí. Ano. Když tady jsou tady aj smouky, jo? Kdyby náhodou. Naby. Máš naby to? Nemáš? Nemám. Kurva, vtá 3 salvy, vole, ne 4. Můžeš počít salvy. A tak na čtvrtou salvu chceš mi připaveno. Na další salvu chceš mi připaveno. Jo. Jedna prázdná, dej mi. Dobrý, close. Tady ten board zahazujem. Toho asi ho tu môžeš nechať a ide. Popo, nabiješ mi? Nechce voľný minomety, možná bude vstieť. OK. Minomety vybíj. Tak už neskoro. Počkej. Ja to asi môžu vytáhnuť. Tak to vyber. Jo, dá. Štugis. Tady sú 5 smoků, áno. Oni sú zelené, no to poznáš. Ale mají bílý, ne? Wow, to letělo po tanku. To letělo po štuhu. Štuhý má dobrý den dneska. Asi to dostali. Možná. Já myslím, že jo. Fufu, pozri. Tak? Nemáš tam něco, ne? Jo, tady je Erika, už jsme zahájili ostřelování hlavní obrané linie na Baranovu. A potom to můžete teďka kontaktu před Baranovem. Vytahuji ještě jednu bednu hýček. Nevytahujte toho moc. Tři bedny stačí, ne? Kolik tam toho v té bedně? Pět na bed. Pět. Po pěti. Muky. Muky. Červený zvoje, oranžový svéčka. Zelený jsou. Tak. Ale pěkně sabatoni podkreslují atmosféru. Vedu tady má to flár tady pro sejíčku na zemi. Čo? Žádme bordel. Já si žádme bordel celou dobu, už ty naše práce. Tak jeden minimet nechce volnej, kdyby se potřeba udělat. Je tam volnej, ten na levo je volnej. Já mám taky já nemám nabitu taky. Já to nemyslím, já myslím, jako, abyste... Abyste minomety nechali prázdně, aby se mohl výst a udělat kalkulaci pro flash. Uděláme zítě nějaký sandbaggy nebo tak? Vlastně mám potřebovat, hele. Až uslyšíš úzkou hymu, teprve stavit zákopy, tak až to řeknu. Tak to už nebudeš vtedy stíhat. Až ti dívám, koukám dobrý den, takže hej. Je tím, že akorát mám moc blízko, já jsem čekal, že jde do vašku. Wow. Nebo oni taky čekali. Asi jeli.
Tu som. Dora, tady je Erika, příjemné. Jazyček. To je tak premakané, wow. Tak, tak. Kropí tam kulomet po nich. O, to nevadí. A tam je nejsme, tak no, je to jedno. Jo. Praha házne. Já otevřu tabulky, vidím, vole, jeden šica nahoře. User in your channel timed out. O, niečo tam horí, asi štuk. Ale pobehujú tam enemáci. Tak si lehni a kdeš, že si štráva. User joined your channel. Otočila tu tu prdele, vole. Prdo? No. To rychle, dělej. Rychlejší to nejde. Svojho negra jsem nechal pri mediku. Ano. Já bych ti pomohl, jo, ale morálně, pouze morálně budu. Dopadá to veľa nás, ne? To je úplně v prdeli. A teraz direkt na Karla. Jo. Ale to dielo strelstvo sa mi nepáči. Beru späť. No to je ich tam. To je celé špatne videl, co je to. A pobehovali v tých hnedých županoch. Nejaký PTčko bolo posraný. Zovem si ďaleko hľad. Nemám. Hovorím zo ženi. Čo sa ešte veľa cíkli? Frne sa nádem do povýšova, pane. Prostý hovno. Pravdu, Fredo. Čo? Mám ti tu niečo nechať? Dobrý. Já bych nemohol mít to. Ti náboje a i to lopatu. To nevešlo. Já mám i... Ale tam už niečo iné horí. Možná bylo naše. Pojďme nám. OK, náš tuk stále žije. Tam ďalej je. Otázka je, nebo je to dobrý? Je to bytovkou. Bytovkou dvorec. Letadlo. Už to letí. Já vím, to skôr je Junkers. Myslíš, že ty... A teraz ten nálet. Ne, zaborky. Decentní. Kam ještě jsme decentní. Ještě jsme nezabrali ani to místo, odkud jsme měli útočit.
Iba pol hodinu trvá mu to. Vydržte. Určitě má better hitter. Raz, dva. Raz, dva. Takže já jednu, tři máme tady. Tak já tady tu schovám. Nechte dvě pětny heček, jestli se do pěti a jednu pětnu smolku. Tak vytáhni mi prosím ti jednu pětnu smolku a já zandám ty. Jednu smolku máš za sebou. No ještě krtuji to nes. Vyprázdní tady celý A myslím, že ne. Myslím, že se musí spánovat, myslím, že se musí spánovat celá nová bedna. I dvě bedny háječek a Já mám u sebe ještě tři hýčka. Ale ten dym před námi se mi nepáčí. Pan velitel, nestěhneme se trochu dělej. Lebo to sa približuje ku nám. V nebezpečí, tak mám erekci. Ne. Ja som velitel. Ale ty hýčka cez vám sobě. Pozor. Oh yes! Bacha, erekce. Erekce. Ale fakt se to přibližuje. Prosím tě, Fredo, vidíš ten zákup, který jsi tady udělal před náma? Výborná práce, přesně. Co jsem se bát? Jo? Jo. Manipulace. Nech tady ten zákup, ne? To zákup to je, když tak to vrát. Jo. Prvno, podchovate minomet. Jo. No, to úplně stačí, ale kluse minomet. Děkuji, jo. Je složeno, pane. Ale není naloženo. Karle? Už jo, okay, vidíš? Naložen. Aha, to je prázdno, Berni. To je prázdno, no. Do budoucna tady. Já budu říct, že on to může být. Všichni? Proč na vrýho vidím mimo vozidla? Dobrý, jeď. Let's go. Tenhle stapeň na tej čisto nevím, aby historici mohli sobrat. Tak, tak. Prvním pevničky. Tenhle stapeň na jednu skočí kuzo. Jo. Já si přistupuju, že to je sniper z jedničku. Potvrduji, vzhledem tomu, že mám paralela Artina tak 10 metrů před cich, tak se stahuje na kouku, uděláme nový náměr. Vysypem tu červenou linii a pak nasypem smouky do toho, co se značilo se. A to přijímá. No ok, to bychom mali být safe. Ty kurva rr. Here we go again. Ale až dopadnou nevím, to vidíš ty, ale řeknu tě až a vystřelím. Nevím, řekl máš dopadnou smoky, hej, bravo, fakt nevím, ale. Já myslím, že až to jsou dopadne, tak to pozdej. Vytáhnu bednu, hýček. Do vytáhnu 3-1 minumet. Vytěhujem ten vyšší. Vytáhnu smoky. Smouky nějaký? 300. Ne, Ečka. Tak. Ečka se posílí. 300. Oboj, ne? A opak. Ty minobec je možná hned 30. Ale ten druhý minobec. Mám to. 87. 1300. Ještě jednou, no, smouky. Jo. Jsme to kličku a to jenom... Vždycky to dávěte napravo to minu, to musí mít dobřeva. Dobrý u něj. Drž mu karma je. Kurva, to jsou smalky, vole. Hýčka tam dej. Dobrý?
Nechajte oficiera počítať. Takže. Ach, som si usral. Azimuty sú 3, 5, 1 až... 3, 4. 3, 5, 1 až 3, až 3, 6, 4, jo? 3, 3, 4. A nemůžeš mít 34, Karle. Tak co chová? 334 až 351. Elevace 1160 až 1178. Fire at will 15 rád. A hitcher nebyl. 15? Ty to hebedne, ty vole. Elevace? Dobrý. 1160 až 1180. Máš nabito, Fredo. Dobrá, palím. Abím. Jedu vytáhně, kursor to 15 ran. Palím. Jo. Ano. Tak vytáhně ještě jednu bednu, prosím tě, hýček. Rozumím, hele, momentálně posíláme nějaký artony na ty červený pojitý stůl do značky. Kurva, dej mi hýč. Kde jsou hýčka? Dobrý, jeden to zakoupil za 6. Abíme. Nabí to. Palím. Abím. Palím. Palím. Abím. Můžeš. Palím. Reloading. Palím, nemusíš mi na tady. Můžeš. Palím. Dva, jedna, můžeš. Novou bednu, hýček. Tak, vystřelnou. Je to hýčka ještě jedno. Na istěno, od istěno pálím. Otevřít. Reloading. Hrzně to tam jenom nebude. Letím. Jde u to pravý, jenom jenom. Dobrá. Já. Dobrýku. Azimut. 3, 4, 6. Elevace 1238. Charge. Tohle je far, to je poslední charge. Dokaze, chart 2, ale je to far, far business. Zvládneš to v lipu? Ještě nezvládneš to v lipu? Já jsem zapomněl, jak se mění charge. Fkem, fkem. Fkem. Jestli jsi dneska, jestli jsi dneska třeba bez charge vůle, tak pojď ho pojď těžko ještě vůle. Charge, či nemůžu nabít. Charge 2. 2. Tam ti to aj hore píše, close, medium, far. Je to far a je to charge 2. 1238, 3 rány, tečka. A Fredo... No. Je to bunkre destroyed, takže nic. Karol, tady je Erika, příjem. Tady Erika, ten bunkr chce víc na east, ten co není destroy, tam chce taky střídat, nebo ne, přijem. Můžeš. A... Můžeš. Rozumím, když tak vystřelení teďka tři rány na pozici i tigány, záleš, viděj. Vystřeleno. Tigány. Dobrý, Fredo. No. Ty si dáš. Dodrž ty. To hrajeme si na Santu, pičo, rozdáváme dáreč. Trochu pozdě, ne? Ale chvilku mě vystřílejte, musím něco vyřešit. Rozdáváme lásku ruským dětem. Někdo mi vystřílejte, když si můžete. Je to tam nastavený. Máme ti červy nějak pozvědaný. Hello, Fredo, elevace 1296. 1296. 1, 2, 9, 6. Azimut. Ano. Ty 5, 2, 3 rány. Hečka. Nabím. Můžeš. Palím. Nabím. Můžeš. Palím. Můžeš. Teď. Palím. 3 rány, pane. Ano. A čas si chcel dvojku, hej? Charge 2. Charge 2.
to zébe, ty a navrýt, někdy budeš... Vole... Pojďme se na bunkr a najít jí kán do toho, než dokončí, protože ještě budeme průpeci. A navrý, ty mi radši hovor Cez... po dvoch číslach, hej? Lebo ty keď mi povieš po česky, tak ja som v piči. To je 300. Tak, lebo... Daj zrkám. 1320. Vaše... To by... Vaše rozprávanie čísel, menší a väčší. Čísalo to na minulé, navrý? Na... Na tu, na ten bunker? Neviem, počkej. Zistujú. Právě to ležisko vtlač. Když jim řeknou vojáci, že jim na tátu spadl dáreček od Němců. Kde je takový minulý? Hudlík. Elevace 1, 2, 6, 9, charge 2, 3x hečka a azimut. 3, 4, 5. Až na pěto. Opakuju, elevace 1, 2, 6, 9, 3 rány a explosiv. Charge 2, OK. Na 2. 1, 2, 6, 9, elevace. Kamer to asi začnu udělat, za chvilku to bude race, vole, kdo začne první, to by se robí, vole. To je na tom bude strašně pokra. Dobrý. Dobrý a ještě raz minut, jo, mám nastaveno. 3, 4, 5. No. Dej mezi tím elevaci 1, 2, 1, 4 a čekej a nabíj smoke. Kurva, počkej. Počkej, jedna, dva, vydrž. 1, 2, 1, 4. Jo, vždycky vyskytnu ještě jako záchradní. Charge 2. OK. Nabíjím smoke, jo. Jo, jo. A azimut? 3, 4, 5? Azimut bude... 3, 4, 0 až... 3-5-0. 3-4-0 až 3-5-0 a prostě posypte to. Prostě vojen, prostě vystřel po pohodě o azimu. Vystřel teď tam, azimu. Teď tam má smoke. Bude to hodně run smoke. Počkej, tak mám štěle tak já? Ne, ty ne, hudlík, ty jsi měl střílet, vole, ještě se neviděl, bys vystřelil. Vystřel jsem tři salvy. No, dobrý, tak to efekt není vidět. Dobrý, jenom se šot. Nabít smoke, elevace 1, 2, 1, 4 a ty půjdeš od 350 a zimut na 340 a projedete se takhle vole jak máš nabitý smoke 4, pak, jestli do, jo. Jo, jo, 1, 2, 1, 4 jo a zimut jo, má 5-0 a půjdeš po smoky. Jednom číslo smoky. Jedno číslo, smoky. Jedna rána smoke a půjdeš na 340 až dokončíte zahlasu až budete ready dvoma minomety, dejte vědět. Redo ready. Tak, já jsem ready. Erika ready na smoke, můžu to poslat? Mám. Mám připravenou. Rozumím. Máme poslat? Ještě čekáme. Zvedej hráče. Připravte... Sračky. Vedny smoke každému minometu. Dvě bedny? Ke každému, ale. Takže ještě jednu. Fredo do bedny a hudík do bedny. Kapi pane, kapi. Bedna smoku naladovanou. User joined your channel. Se říkají to v životě, nemůžeme vystřílet a po takovou co se myslí. Jedna bedna, jeden fire mission. A čáči je furt dvojka, jo? No. Jo. No, tam to neměníš, protože jste daleko. Když bude měnit charge, tak on nevědět. Máme ovšem tři krabice high explosive, jo, na kladáku. Cože? To není moc. Máme tři krabice. Aha, dobrý, no. Paráda. A tak my jsme vystřelili, vole, předtím to. Už to prázdný. Nechte ty jenom boxy otevřený, když tak, takže to není bordel. Prázdný.
Jáčka jsou všechny uklizení, nebo tady nějaký vytáhnout? Tady jsou vytáhnutý u mě. Jsou připravený na palbu. A tady jedny háčka u sebe na vrhy. Tak kdo nás chcete na dvě háčka? Dvě smoky. Smoke háčko, smoke háčko, smoke háčko. No až tam budou vole frendy, tak to je to vysvětlíš vole. Moržel v kreslu udělej nějakou. To bude zajímavý vole. Smoku, smoku, vole, jak je možný, že se si spolu rozpletej vole smoke vole to? No já jsem barvosletej vole, tady neviděl tu čárku vole. No draky kečer vítr, nebo tak. Mohlo by nebyl barvost. Byl. Tak a máme večeři. Wow, neumreme hlady. Lomikací obrazovka, to je ono. Zajít bez hlavy, ty vole. Do banečinu se ještě nikdy. Nikdy! No, asi to bol zajce. A už môžeme pálit. Ještě ne. To jsem se vystřelil po zajcích. Karol tady drinká, jdu se... Pojíma, nechco. A já jsem si vzal 20 pásků, ještě to bude málo. Jsem si vzal 10. Jo, 14. Ne. Já se jenom a půjdu z prdě. Už mi dochádza. Co ti dochádza? Perník. Aha. Ani jsem nerozdělíš, ty jo. Jsi Fredo, jo? Ještě od Vianoc. Zasoby. Čor, to vydržíme celkem, vole. Slovensko be like. No. Median Czech Republic. Čekaj, jsem musím trošku zasrat. Čekáme na knokeru, ty. Enemy incoming. Ale... Když knokem má rašovat, tak nerašuje, když nemá, tak nemá. Tak, tak rašuje. Ne, tak rašuje. No, už tam dejte. A, ale už má svrbit ten palec. No tak je to na dvojici, že na to. No mám 3-5-0 celou dobu mám. To vadí, že jako trošku hýbám s ním. Jako jsem s tím. Nejlepší, já když pak půjdu střílet doleva, tak musím si zvýšit na mě, protože... Co? Protože mám tři u sebe. A jeden je hlavně. Nejsem. A nejde? No, já se na to musí podívat. A musíš mám své místo. Jo, to nemám. Aha, viď? Nemyslím, že to má pustě. Hele, ty přijmej rozkazí a nechrej tam tady munici, hajzle. Já prostě nemůžu dělat hloupý věci, já jsem tam vyšel jsem prostě, ale prostě nemůžu. Ty musíš být ten jediný chytej tady v tom týmu. Nemáš tady žádnou moment, hajzle. Ten T-Rex. Ty ten jediný normální, ty vole. Víš co? Co? A už můžu. Jestli jsi jako netrpělivý, vole, já chtěl se zde jako prostě přijít na misi, vole, tak jako Artina asi nebyla jako nejlepší místo, kam se svojí. Ne, já si dovím stranu na vry. Vole, to z té trupy a pak můžeš, vole, dát lavit a čitko, co ty já. To možná chce, vole. To obě, omylem, vole, na běžíčku, vole. No, asi tak. Kam, že... Vždycky jde baterka v modulu, ty vole, pěstý. Knokovi už připnu jeden člověk, vykapal. Vždycky dáš ho ovladač, vole, toho na PlayStation nebo a nezapůjš mu. No,
No, no to bylo... Dobře, co ty máš za hodnost? Jsi má desátníka, jo? Desátník, nevím jak desátník mě bude dělat střelstvu, ale tebe jako pěneme tu. Jeho hodnost je 38. Jako poznáš hotel. Byla to muchlovačka s tím bráchou, vole. Ty si ho spíška, ne? Ha? Padni na kolena, řekni, že mě miluješ, Karle, vole. A Karol. Karel, skrátí, vole. Já ani nechci. Já jsem se strčil po škodu traku. Radši. No, ne, já se trošku čurák, já jsem lhal, víš, takže já jsem si nevzal ten zasraný kompas, že jsem ho nechtěl hledat. Já bych na jíst a hele, 16 na zimut. Jestli máš 350 je 6214. Minomit pál! Minomit pál! Jelej, pál, pičo. Počkej, dobím. Smoke. No. Ono by... Můžeš. Palím. Out. Jedna. Můžeš. To je roleplay, vole. Palím. Navíc, out. Ale to by ještě musel ten... Nachladen! Fire! Reloading, smoke shell. Nachladen je nabít, ne, nabito. Naden. Nabito, můžeš. Palím. Nabíjaj. Dva, jedna. Můžeš. Ferrer to tam mačká, to zkouště. Pál, ne? Jo. Pálím! Len elevaci jsem si musel upravit. Můžeš. Lebo jak posouváš, no pálím. Já nevím, kolik máme vystřílet. Ještě tady si vezmu ten smuk. Jsem tady tři, čtyři. Ještě dvě rány. Teď. Tři rány, ještě tři. Dvě bednes. Můžeš. Mám dnes ještě dvě bednes, nebo dobrý? Pál. No, a už jsem na 350. Nezhadí dvou navrý, hlásí. Vystřídný dvebedný. Vy dvebedný, ale já připrav tečka. Hele, hečku. Na zemi. Jednu hečku. Hečku. Jdeme tu, hlavně nechte prázdný. Karol, tady Erika na Marku. AT gun ještě, nebo už nepříjemný. Pokadeš. Koukám. Nepokadeš. Hejdy ty gany, vole. Nejdeme robit schodíky do neba. Já mě jenom jedno bednu. Join. Pokadeš. Kdo tady umí jezdit, vole, podle smart tracku, vole, Karle, ty jo. Já. Já, Karle, dojď na base, dojď na base, sotva, šina, bude do minometu. Fufu, nechce to tam ty zóna. Ať jedou plané. Nechte hečka, Karle. Všechny, jo, prostě vytáhni. Vytáhni hečka, všechny. Je. No, oni to jsou poslední nevedny, tak si to vyložte, řekněte, až budete ready. Au. Nebo by to by, aby tam měli dva, aby to měli rychlejší naloadovaný. Na ty základně. Počkej, zkontrolujem. Jop. Ježiši Maria, pasu jedno. Nostalgia. Kámo, jestli jsem to pochopil dobře, tak pěchota bylo, než se stihla zmátořit, když tam dopadly ty smouky, tak píčo, ty kokoti ještě ani nevyrazili. Takže jako jsme vystřelili smoky nadarmo, jo, teďka. Let's fucking go! Hele, se na to jdeme domů, ty vole, tohle nemá cenu, tohle je ztracený boj, ty vole. No mě z nich mrdne, ty vole. Tak tam pošleme teda Zečka. Ano, a trošku níž, ty vole, trošku menší koordináty, ty vole, to dopadlo jim na hlavu, ty vole. Blum. Tam klidně pošlo, když a nejlepé na knokr, aby se trošku jako na to řekl. Mám tam poslal hejčko. Ne, říkal jsem píčo, hlavně prázdný, já to mám prázdný. Tak to
Holuba! Holuba, zase. Holuba. Když mě budete srát, tak budete pěchotě a snout si sám, bo. Ne, do ty tuby plus, ne, bo. To naládujeme šiškama, víš co, aby jsem po Ivani střílej šišky. Jo. Je za nějaký králík. Solí, bo. A on pro Eriku. A Livana s tím trafiť. Ježi, to by bolí, to by to spadlo na Livana. Jenom jedno. Ještě kdyby bylo až po klopu. Ano, Kendi. Avic down. Ještě tam je jeden. Mě bude teda puška. To mu nestrefil. Jde takyž králíka, on tak víš marnej, tapky. Fufu, keď budu utočit, ty vybehni proti ním, já jsem Čech, já jsem nikoho nezabil. Ty jsi Čech, ty vole. Já mu hovorím. Jo, takhle to by nerájeno. Já si, vole. Aha, no. Ty vole. To říká Slovák, ty vole. To ještě horší. No. To by jde po tobou. Dá to by to jenom pum. A hlavně nezapomeň detonátorem o kámen. Detonátorem o kámen, nezapomeň. Najdi mi tu kámen. Jo jo, hezky. Tung, hodit, tung, hodit. Ale ty zvuky už tam se mi nepáčí. Komu tak rád dorky, ale opa. Za třetí rýšu. Pane se, víš co? Když nám rozbili minulety, když nám rozbili minulety, tak to budeme házet jako Girna, ne? Hm. Taky jednost. Píše mi Karel, hej, kolik pede nechceš naložit? A já úplně, no, asi všechny hečka, Karel, for fuck's sake, Karel, hečka mě, teď kapsal 24! Hmm. Dobre. No. 10 sekúnd sa nakladá jedna bedňa. To má tak dokonca... Má čo nakladať? To tady bude, no. Říká, že má niečo ešte s ním jeden. No, příště pojede ešte jedna mortar, ktorú bude s ním. Ach, jo. Dve toho zastojí v nakladaní a ešte spadne server. Kámo, je to ten náklad nejaký kdy poukne, vole. To má taký... Hej, Koral, naklad na poslednú bedňu. On to naloží, Arma lagne. A uvidíme space program. O to nejde, ale o to, že to dvě hodiny nakládá ty bedně, bude muset akolo zavřít znova potom. No. A i ty smoky budou se nakládat. Píše mi Karel, OK, asi desertu. Říkám, nemáš ani kompas, takže z pleté strany a poběží na správnou stranu. No. Ale fufu, ještě stále má svoju lopatku, buď rád. Jsou zahrabené, když se zmůže. No. Hezky dvě kostky, hezky dva boky boze. Tak, ale nevím, jako chápeš, prostě, co by někomu dělá. Třeba ne, třeba prostě. Počím jas po klobu, čemu bych jim podal vědět. No to je dobrý, vole. Tak z toho štogu je tak vidno, že radši z toho poklopu. To je jako dobrý, koukat, jo, ale prostě... Sniper udělá klik a nemají hlavu. Jako to máš ta Red Orchestra, úplně krásný poklopy, velitelský u Panzer 4. No, tak ti je mají ale oni mají štuk. Ty poklopy mají velký, tam je to v pohodě, že jo? Ale štuk na tom tak špatně asi nebude, podle mě. Panze 4. Já na věž tam není. Panze 3. Trojky. No vlastně trojky, to je vlastně trojky. Dobře, buď taky chytrý. Ukážme se na něho. Šej. Nebo zík, to zahraju ve tu. Já nemůžu ani hrvovat, že mám zbraň. Šej. Zík.
Kedet. Tady jsou tam jako dost víc. Tak jim trošku ještě stížíme situaci, ne? Pošlíme na ně vlastní dělo. Vlastní tum. Že by mu... A on se přibližuje iba... Kubeni. Dá. Máš tam. Ten Zeus and Hans na to má feature. Kvůli tomu ne... No už je tu. Dlouho, vole, cestu tam a zpátky bylo 5 minut, vole, co pičo. Čuje, vole. Přijede, zastaví a dezertu. Přijede ty bedny. Kámo, jestli, já, kdyby ten... To má brzy. Nemá to brzy, nemá. Naložil z těch 12 bedem ten kolem. Jo, jo. Paráda, tak to je v tom. Chtěl jsem najít závodníka, vole. Když tě půjdu s tebou, tak ty nevím, co dělat. Ty na sedění sluchátky nebudu tě vnímat. Kdo nepozná referenci? Mezi tím se zapodělal, vole, aj na chat, vole, skapal Hefron. Otík. Vesničko a středisková, no. Máš ti jednoho hýčku u sebe? Máš stejnou velikost, takže. Shada. Teda stejný velikost na to. A fufu. Ale fufu. Tento rok sa to zase opakovalo, jak ma videl Hallboy. Ešte bejtom. A iba... Hallboy, to sa zase opakuje. Jdu si pro kafe. Bež. Jako kdyby si vedle tebe s tomu Raynor, tak chceš tam vesnickou a třízku. No. To člověk má pravdu, bohužel. No. Neznáš nějak, neznáš někoho, nebo sám, nějakou dobrou značku, co prodává Scary, jedno jestli, nebo spíš Elka. Para je 556 kůl. So Scarmi teraz to je dost velký problém. Buď jsou... Cybergun je taky, že na začátek, nie, ještě se dá. A potom, keď za Scara vyhodíš okolo 400-500 eur. Keď chceš něco kvalitnějšího. Je buď ti to čí pomrtka, vole, anebo je to, vole, all time high. No, to je to právě. To bylo krátké, ne? Tak konvice, vole. Tak ti povím, keď chceš Scar, no. Elko, tak Cybergun, ale určitě do toho ještě vhodíš nějakých 150 euro minimálně. Pružiny, těsnění, lodiska, no, celý nový mecháč. Takže, tak. A od Cyberganu... tablet mám vybitý. Koukal, že GNG dělalo nějaký Scar, Elko. Ale to bylo plast as shit. Nevím, co to bylo. Jsem koukal, že byl ještě háčka od Aresu. Ale ty vstali asi... Ares nechceš. Ne. Prostě nechceš. To všetky jich zbraně jsou... Tie ich zbranie sú od Aresu také, že jednu M-ku mám a to je total plastel shit. To len položíš a už ti pukne dačo na nej. Paráda. Tak som koukal, že tam byl double bell deep, když říkám, to mi říká, už některý věci mi říkali, to jenom jak vypadá, to se dívalo. Dobrej, nepřesunem se. No, můžeme dát dostat naši starou pozici, vole, to máme blíž. No, jako jo. No, ale zhruba tady za 5 minut, vole, já si ještě dám to kafe. Ti hovorím, Oscar, kopi za těch 200... A na všechny věci, no to a tvoje. Kopi za takých 210 eur, ale počítaj s tím, že minimálně stovku do toho ještě vrazíš. Když chceš něco kvalitnější. Já jsem jako přemýšlel, kdybych jako měl nějakou, jako třeba gunu, která se já jako chápeš, dával smysl, nebo ne, dával smysl, že to bude drahý, když to je jaký jako raditní, a chtěl jsem nějakou jako raditnější gunu. Kam ty vole? Tak už skôr chod do Masady, keď chceš, Scar. To je taky možnost. A tam jsou nějaký jako dobrý ty za rovnou cenu? No, ošetřeš nějakou tisícku na Masadě. To je cajku. V českých. Já jsem přemýšlel, že bych si koupil MP7, tu Verexu, to stálo 12 litrů.
MP7 je fajná na CQB. Ja som rozmýšľal medzi 590 som rozmýšľal a MP7. Kúpil som si 590. No, ale koľko máš? Cybergana. Zbalený šéf. 200 €. Že? Moja 590 teraz, čo som kupoval, tak 200 €. A Cybergun má jenom ty skary na hovno, nebo obecně jako schopně věcí? No, oni dačo majú dobre, dačo majú zlé. Ale skary sú také, že keď chceš z toho dačo viac vyzískať, musíš do toho trochu investovať, hej. Jak do každej airsoftky. Takže, ale ti hovorím, keď kúpiš ten skar od Cybergunu, na začiatok ti to postačí. A keď budeš si do toho viac, tak tú stovku určite do toho vleješ. Jasne. Neboj sa, už aj ja do svojej 590-ky rozmýšľam, že investujem. Aspoň rýchlo otačkový motorček. Ale mám tlačiaky 60 ranné, takže... Nie, trúb. Nie, trúb, vole. Budu. Jo, relativně. A to poznáš, budu tam zákopy a petám. Tak. Jo. Teraz ty bedňaky skočím, že? Já jsem myslím, že vymože. Bo se teoreticky můžem přesouvat k inženýru. Čemu? K inženýru. Fuck yeah. Vlastně Karol tady rekapřím. Parba do vlastních rad. Ne. Začínal. Ale to nie je Knocker, to je Korchon. Ja vidím fialový smog. Roger, tak co, jeden z inženýrů nebo tady? Korchon byl zabit telefonem. OK. To je hodně dobrá morálka. Karle, dojeď na Doru. Na co? Dora 5. Na Doru. Doru. Na Doru? Dora 5. Je tam triple R, triple A... Ukaž mi to, jede to na... Jo. Berta. To je Berta, vole. To je Berta. Normálně je... Tu je Dora. Normálně a na... až budeš cesta Dora, tak to počíš. Já jsem si vydal Mark v pohodě, tady Dora prostě. A teraz... Pum, pum. A letíme. Tak ten bunker je totálne vidno, s tým oranžovým. Jo, ale všade okolo teba zelená, ty dáme čierno-oranžové. Ale lietadlo. Oni tady mají letiště, jo. Doprava k mlinu. Nejdeme ku mlinu. Tomu tam je mlin. Vidím. On aj funguje. A on tam má motýly u zákupu, OK. Pojďte, Karle, na ostatní ser, tak to by byl žvát já, vole, tak jste pojďte až něco pět měl. Tak jo. Co to se v pořád? Tady to rozležíme na silnici. Za tou buškou. To by čuráty tady. Beru ten spodní minumet. Já beru ten vyšší. Já beru to pod betnou. Križovatka sa tomu hovorí na vri. To nie sa lepší. Beru háčka. Mám hýčka, jo. Aký hýčka. Ešte veľmi jeden smok. Tak. Co sereš? Pozor. Nevidíme aj minomety, vám. Dobrý den. Na start, Filipe! Dobrý den. Čau, čí! Hello, guys. Já jdi do kundy. Kde máš ten megafon? Ne, já piču ne, vole. Ale to je Harry Potter. Oni mají Harryho Pottera. To je strašný. Hans Petermann, vole. Já. To je na vrdy, máte pěkný minomety. No jsme dneska udělali úplný hovno. Počkej, zostan tam. Já nevím, říkám, přijďte po Eitigenu, přijďte po bunkru. A myslím, že jsme se trefili. Mám prázdno, sorry.
Úplně. To už není můj problém. Kinda, jo. Filip, mám prázdne, sorry. Korál nabí. Filip chce otestovat. Kamo, já to nechci otestovat třeba. Chceš? Počkej, ale... Jo, to je nabit, jo? Tak jo, no. Ty potřebuješ ty pět, ty šulí, aby z toho smutný. A cvak! A to skončíš. Ne, ty jo. Tak dělej cvak, Fredo. Cvak, cvak. Nejde to. A když uhnu? A to už půjde. Jo, trafím vlastní. No, to má fakt nabit. Wow. To má fakt nabit. Ty, Filipe, ty jsi lídr? Já jsem tým lídr logistiky. A to co dělat, když tak? Nemáme, no. Když jste chtěli, tak nabijte... Nechceme, dobrý. ...asi 20 beden heček, tak je můžete jít na logistiku. Super, nechceme. To má ne, udělej to sám, XD. Jsme logistika lídr. My jsme logistika, ne, mě nemětná logistika. Wow, ty vole. Hele, máme autokanon, jo? Hele, potřebuju, zabrali jsme letadlo. A, ty vole, Karel, tu. To tak všechno. Hodně příjemný být v Tibetě muniční. Ne, to normálně na tom bochalo. Vždycky jsem chtěl kločet v Tibetě. Karle, ty kločet. To nebezpečně. Tak seš úplnej debil. Nebudeš mi střílet do lidí, debile. Abych ho tam jako. Ale se rozačal první. To je krok. No mě, to se mrdne, ty vole. Karle, to je zásobník. Krávo. Kokot, vole. Tak tě podnu. Bude disciplína, ty. Fredo, já tě ho položím na kanon, jo? Musíme. Jo, můžeš. Ty Karle, Filipe. Na flak. Opečeme si ho. 24 a vouzí 15 celných ran, OK. To je rekord, to je. To zní jako navry. To zní jako navry. Tybe, kurva, disciplína, ty prase, vole. Co to je disciplína, ha? Vlastní, vole. Zero, ty jsme něco udělal, vole? Trfal jsem ho do nohy toka, nevím. Jsi čaký kukot, mě bych taky zastřelit, vole, debil. Ne, ale... Ty ono ošetřuješ, že ho toho střelí, ty. Já ho ošetřovat nebudu. Aha, to je disciplína. Já nemám medicínu. Přijeli medicínu, ale zrovna včas. A já snad jo? Uchraňte ho, ať ho nehýlou. Chraňte ho. Myslím, že ho ty buď. Uděláme tunk! Vytáhněte kudu, rozdržím horc. Karle, ty kreténe, to že on tě namrdal do nohy, tak pičo, nemáš vole střílet zpátky, ty debile, vole. Persil was killed by Ender. Persil was killed by Ender. Vůbec nic. Vůbec se tu nič neděje. Karle, to není píčový, potom jde mi střejí, prostě mi řekni, že je to debil, vole, já zastřelím, vole, nebo je chabil dít, vole. Je už PvP rekord. Ty mu dejte chvilku, za chvilku bude hotovej. Už bude hotovej, jo, už jsem ustoupil kál. A máme ho, parka. Ty týpek mu dává. A máme chycenýho blbečka. Dobře, jak ve World of Tanks? Urychu, jak státa, prosím vás. Děkuji, jo. Navry, můžem dát elevaci v 90 stupňov vystřelit? To je zrůst, PvP a prohrál, ty vole. Ne, on vyhrál. On vyhrál. Persil was killed by Ember. Nemáte solovat? Dve děle, Karle. OK. Už to zdej. Zdej. Buuuu, kazíš zabavu, buuuu. Učíte ho. Co jako ty jsi se ní vyčula, nebo jako co to bylo? Ne, tak zlej zajistí, že jo? To jako pokco, na zádech. Zdej to! Nic pánové, hej, nepíchej ho do piči do hlavy, ty lávky. A on je mrtvý už, ale. Není mrtvý, ne? Není mrtvý, vole. Karle. Tak. Ne, já jsem to vyslechnul, bo jsem to v koma, tak tě neser. Už jsem to slyšel. Budeš střílet zpátky, prostě mi řekneš, že to je kokot a střelil tě. Já pak zabiju a nezabiju tebe za to, že jsi men. Ne, ne, ne.
Ufu, když radši dávu, asi před pakem. Pušku. Oj. Oh. Náš švak nic nedělá. Náš švak nic nedělá. A co má dělat, to má, má mít radar, nebo co to bylo hudlíku? Děkuji, jo. Já myslím, že ale nie vystrieľať. Platiť si moc ze slunce. Když tak rusáci mají normální kompasy, proti rusáka. My máme normální kompasy. My už tak máme. Ajičko má kompasy po 8. Jsi to vzali? Bedně v arzenálu. Yes. Ty si říkal, že si tím to, že chceš? Já jsem ti říkal, že mi dá. Dal tu ty bedny do toho. Bych tam asi čistil. Nebyle, ukáz na ty cíly, na který jsme cíli. Jo, trefili jste piču, ale kdybyste stříleli ještě delší dobu, tak už by to fakt nešlo. Ty bunkry byly betonové, protože jste prostě netyčili a IT gun jste nezničil ani jeden, prostě ho, prostě ty hečko mu nic neudělalo. Potrefovalo se to aspoň blízko? Jo, plus minus jo. Aspoň že tak. Ale kdybyste zakrýli každý cíl, tak jsme tady ještě teďka. Jo, ty kartenči. Nevím, pauza? Za něj můžu pohádat, zatím to... Ale oni to vidí město, tam vás prostě... To neříkej, ty velící. Ale tohle, to poznám. Nevím, jestli to naše... Je veverka, ty kuku to. Tak hovnu, kde se neviděl, že bys chtěla něco. Baku veverka. Jednou vyštřel. Já jsem ho ještě neviděl vyštřel. No jo, tady kousek... Podle mě spíš vás padla sama. Ty si myslí. Jej, jen. To řekl, já jim radši mám tenky, aby měl jsem trošku štěstí, víš co. A ten pilot, no dobré, já to strhně dodal. KVDčko, co bude ještě nebude. Jsem to chtěl nabrhnout. Já nevím, kolik mám killů. Dobrý, nabíj hečka. Nulu. Koral, he. A dám ti s tou blížem s tím háčkem, tak pištole padlo. Dobré. A pět to mám od jíště. Velký zabík. Připraveno a pálím. Jako BDS, kdyby si to teď tím nabojem na to letadlo a háčku by jsem mohl jít za tím. You hit everything but the target. To jsem stejně omrákovaný. Tady jsem háčku. Jdete si nabuj do krabičky a bumbu. Tak jdem počítat. RG1, MKVDčka. Tady Karl, jak jsi na tom městě, já jsem říkal přes jako to se zpřál. Tři, čtyři, pět, šest, 16. Elevace bude 1189. Ano. 1189. Charge 2. Je to stále zimu. O, pičo! Ne, náš trak! Jebe, nastavujem tu! Ja nastavujem tu elevaciu, nie náš trak! Prič? To už neviem. Oba 2, 38. Oba 2, 38. Zajka to prežilo. Poslušne hlásim, co střelil okay. Svoje letadlo. 3, 3. Je čau, debile. Navrý ešte raz za zimut. Navrý za zimut. 3, 8. Kámo, takhle náš trak bude to prvně dlouho. Ach jo. Co teda dobrý, že to trefí? Pálím. Sredo, jsi dobrý? Nabíjej. Jo, v pohodě. A co nabít? Je ta jen, ty pičo. Je ta šance. Velmi vysoká. Vládo se tady na zemi. Kolik sál? Devile, hlásím, že jsme zničili jedno nepřátelské letadlo. Nemusím si, že tě asi ta slyší. Wow. Já ho chci pohýlovat. No, to asi ne, ale to je mrtvej? Jak už je hodně? No, Zoros je tady asi hodně mrtvej. Jako bouchl na něm na nákladňák, ale tak kým byl tak on veškeré amunice vybuchl. Vysrce na ty letadla, to kvo. Prcej na to, akorát tím zabavuješ ten ty ženisty. Prcej na to. Jo, nám jo. Pak, dej nám víš, pak. Víš, to prostě udělal. Já bych chtěl... Prce já tam zmizel nákladňák. Počkejte, pojď. Jezu, to mě nám ty nový nákladňáky a vysrce na tyhle tato. Bude používat to AAčko jako prostě farsa. Já chci ten
Já chci ten nákladák, co mi bouchnul, co má ty velký svůj náboje. Chtěj nám především ty nákladí, co tam bouchnul. Ideálně nám jde nějaký medický bedny, protože tam už jsem byl asi... Protože jsem vlastně tu jednu krabici. A ty Filipe. Dej nám pak místo toho fotku. Zero Viper Airfit, to je Dream Team. Brian, to můžu vidět, co se tě pěkně ptalo? Ale, poslušně hlasím naše mise bylo úspěšná. Pak si domluv s Devilem, ale asi ne. Neslyšel jsem tě znova, prosím tě. Dostanete hovno, Filipe. Že pak mě dostaneš. Seberej tu sračku, nebudu to používat, dostanu paka. Jako jak s pakem dostanu. Mazgu. Ani ho, ne, nemusíš ho atačovat na to, prostě nám ho jenom dej. Ne, prostě pak, který si vždycky vyložej do píče, jestli se ho atačím takhle zase. Nebo nejde, není tady také ten mod, že se dá dozadu za to? Ne, dobře, dobře, neřvej. Mír, HSP. Jsi všichni hodně agresivní, vole. Jo, jsi Maria, co se raz. Tak to mi to mal nabít. Hej, hej, nekoukejte na ně, máte na 5 mm. Nabíjaj! Nabíjám! No, až tam to si tam povede, tam prostě dojedete. Prvná tě nabídal další. Já bych nabídal krabičky, ale... No, nabíjaj. Máš střílet na tu furt samou pozici. Dobrá práce, Vajtry. Urli. Můžeš. Potřebuji si zase medického munice. Až je dostanete, tak tam bude... Nabíjaj. Dobře, třikrát. Hotovo. Nabíjaj třikrát vystřeleno. Tak ještě raz vystřelím. Jebím na to, nenabíjaj. Nenabíjaj, podal. Já beru, mrdečí. Prostě kill by, kdykoliv nikde je od nás daleko, prostě vždycky zdechne, začne se do piče, až domů tak. Tohle klidně zkuste, jo. Tamhle ten trak prostě podletěl pryč tamhle někam. Já ti nohaj. Takže ještě máme zdruva 5, no. Musíme 3. Vydržte. A že už jsem to spíšte, že jsem krabičku s háječkama jenom ta fuel, tohle je medic, co nechceme. Korelová práca. Jo, co v kundě, vole. Jo, super, takže fuel. To prostě vzal. To bych tam fakt nechal. Ha, munice. Paráda. Někam to dej do prdele. Paráda. Ten dojde vidět ten trak, jo. Georgi? Takže zvýšit místo pro ten trak na 50. Ona tam není. No, není. Musíš ho změnit sám. Georgi. Ano. Důležitý mě, prosím tě. Koho? Tebě. Všechny. Dejte nám ten pak, ať můžeme jet potom. Na vedlosti asi utočit nebudu. Pak neřešte, ještě mě zásoby. Dejte nám pak, kde je náš pak? Prý máme nejdřív do prezenci. Jaj, mám. Když bych nějak se zvětšuje kapacita, ty vole. Jde Dora, teda Dora, ne, Ulrich, vole. No to spíš jako. Je vole, kde je kurva Ulrich, ten jejich znak od Candyho? Kelbyho, teda Candyho? Bomba. Já mám pocit, že právě jenom editoru se to dá zvyšovat. Jo. Ale počkej, když otvory ability, tak v abilitech se mi zdá. Netrup, ty vole, to už je jeho věc, to no, vy máme naložit ty náboje do nákladňáků. Ano. Ta trubí! Už tam to ne... Hele, když tak vyndejte to sperko, to asi posílat nebudem. Dej tam prostě náboje. Dej tam jenom 4, ale... Devile, v tomhle je munice. Tady je munice. User left your channel. No, je tam... Zahraďku, vyložíme. A pozdě. Vůbec, na vejstafili jsme se dobře. Nevě to potvrdit nábry. Liquid nám drona, ale nevím. Asi jo, hele. Protvý klid, ano. Jako takhle, můžu být kunda, můžu se podívat jako a targetovat každýho jednotlivýho toho, ale jako kvůli tomu ty věci nemám, ne? Jo, ale by jsem ještě ještě minu betu. Ej, aby no. User joined your channel.
se mohl posrat. Všechno. Všechno se posral. To, co se mohlo posrat, se posral. Přijeli jsme k Ingeniu a všechno se posral. Takže čo znamená od friendly jednotiek byť čím najďalej? Ano. Buďme rádi, že jsme nemenujeme čistit. To mi připomíná mě, bochlo pisto. Co? Že se ti stalo? Něco ti ne. Bylo to nějaké na kušku, že jo? Aha. Mám cmula. Nevadí. Stejně nebudu pocit. Najdeš se dneškem, mrdví od sebe. Ta byla svetečko. Za pol hodinu. Feeder. Spavní semka. Ještě, jo, paní jsem tři ty traky, když se budli, respektive... Ufo? Jo, tuteň je to. Já jsem velký. Ufo? Máte ho nespotelné, jo? No, děkuju. Děkujeme! Dobrý, přebejte ty nápoje za druhýho traku, pardon. Hovno! Dost práce na píču, vole. Asi aj ty medické zoberieme pre istotu. Vydoš na loď. Navrý, ukradneme si jednu bedničku. Jednu zdravotnickú bedničku ukradneme. Medici musí vody, ale jo? Hele, nepotřebujem nikto. Jo. Ale tak je víta. Autolekárnička. Ale zas... Jo. Základná vybáva vozidla. Ale predstav si, že by ťa policajti zastavil a ty takú veľkú peňu vytiahneš na policajta. Lekárnička. Jo, autolekárnička. Pro prípad nouza, víš co? Dobre. Opel Blitz, ktorý? Počkej, musím po pojede. Jsi to nemal zpátky, ty vole. Dobre. Zdát nám těch bedin asi tak ještě tak 20 tisíc, vole. Už tam dával. No. No entry, errorik. Jestli z toho nevznikne mím, tak už fakt nevím z čeho. BGčko je jeden velký mím. A proto ho mám rád. Myslím, že jsi jediný. Tak to lepší, jak mít skurvený milsim, ty vole. No pocit, ale by se jenom jako milsim. Je, ale nikdo to nebere vážně. Ale tam je pěkně bez nezpátku právě. Pěkně. Haj. A že si tu nepředávkuj, těme. No. Že je fitmitáři, jo, ale... Oklamali nás. No ty ve, tahle z toho morfiny, kdyby byly takové... No ty krám. Ej, jsem to z toho vytvářil. Wow! Mhm. Vrtický den. Naložte bedání. Dej mi víc, tohle nestačí. Řekni mi. Dneska bedna se bude high expo. Já budu překládat. Jo. Nejsou idioti, ne, vole. Ale proč máme nápis angličtině a ne v němčině? Jsme zahraniční jednotka, vole. Larusy, nejeb z toho bednout do toho traku, prosím. Proč to není Lebo Space program. Ano, Georgie. Že to nejde zničit. Jako ten truck? No. Hetka, moment. Já tomu dal jako... Asi nejde. Je to velmi bezpečné. Já mám takový... Georgie? Jsem tady. Rozkupni si to a koukni se na damage, jestli tam není kalučný kolo, tak je ne, to... Ne, dobrý. Kde na poslední? A ty je tu? Jo, to jsem spolu. Jo. Haló. Buď
čert, ne, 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 já couvnu, já couvnu. Ano, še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 š
čakaj. Tome. Ty vole. Můžeš, to Tome, čovej Tome. Mám tady pro tebe takovou krásu, musíš tam... To dobré Tome. Takhle zasunout a je to. Ano. Když si jdeš kam, kámošovi, že máš tomu přítelky. Tadle to tam dáš, jo, a je to. Jako to tam dáš, když se v tom pošťouráš a je to. A máš to. Na vrý těch lékarníček budeme mít trochu já. Ty vole, navrýť teraz môžeme v kľude začať, že teraz môžeme v kľude začať bombardovať celú mapu. Ja som to bednu převrátil. Dobre, a počkaj, ešte mortáry nám treba naložiť. To je na povýšení, šéfe. Pekne. Au. Co? Už dobre, dosť. Dobre, nechajte to. Pojďme smoukovat celou mapu. Hajdeme to házet teammateům na hlavu, ty budou šťastný, ty zajebeme štugy, ty. Jestli se nepletu, tak jeden ten smouk je to asi tak jako efektivní, jako prostě smouk, co hodíš má granát, jo, takže prostě úplný hovno. Tak to naspamujeme na štugy, ty budou šťastný. User disconnected from your channel. User joined your channel. Pičo, daj. Ten byl dobrý. Hodím si na chvilku rádio na štugy. Ale ne. A když si propití, jo? Tak já neslyším. Nechme to. Jestli tam poli jdouši, aspoň jak můžeš se vymluvit. Že panové, rychl do poli. No ty si napadne asi jako... Don't touch me there. Hovla propítě. Nebo Hans na střeše, to je to stejný. Já. Trunksy, ticho, komu už blízko. Jsi taky dobrý. Venír. Komu už blízko. Komu už blízko, já cítit jeho prdík. To je fakt strašný. Smrdí tady komu už. Ale Kájo, to lidi zabijí. Ale Kájo. Našel jsem tě, hejcle. Ale fufu, to je naše nové obilí. Krajeme ho rovnou z Ruska, to je nejlepší obilí. Jo. Ono jde ho pravou ruskou vodkou, to bude nejlepší obilí. Ruský. To je taky moc není. To už je věc druhá. Co řídky. Ale o to bude kvalitnější. Malo zásoba. No. No? Je se bombardovat. Je. Běžím. Porad byl do ruky obvykle motýchů, ale dobře. Rozumím, že tam 20 gramů. 20? Dobrý. Tak to je dobrá orba. Dvě byt heček, každý milimetr. Hotovo. Kdo střílel na posled, jestli tam máte tady koordináty, měli by to být.
1189 a 338. Ano, tak to je přesně ono. Malte, udejte se. Máš aby to. OK, pálím. Aby! Jedna, Vladin. Pálím. Můžeš. Pálím. Kurva. Náboje. Neříká, co se platí, kurva, už. Můžeš. Nabi! Pálím. Podruhý jsem měl tu animaci, ty jo. Můžeš. Pálím. Pálím. Mají efekt těch minometrů, hovno. Hovno. Můžeš. Hovno. Pálím. Co máš ty v obraze? A občas dva? Můžeš. Pálím. Můžeš. Pálím. Myslíme až za ní. Můžeš. Pálím. Vyšláme. Empty. Ooooo. Oh. Doplňuje Zeus, to někdo pak vzít. To. Mě jdou vzít? Prý, doplňte. Vy, kolik jsi střehu hudlíků? Počkej, tady to vysvětlíme ještě. OK. Bredo, zpátky. No. Máme ještě 3 nebo ne? Ještě 3, 2, pal. Ty tam dosypejte, vole. No. Tak ještě jeden dostaneš. Připravte dvě pal. Bedny. Dávaj, dávaj, dávaj. Dávaj. Dá. Dávaj, dávaj, ještě, ještě. Nejde. What the? Kamu. Nechvější, haha. Ještě ku druhému třeba. A tak uvidíme, ten šet, tak... jeden mrtvej, druhý mrtvej, třetí, čtvrtý, pátý. Takovou koordinaci jsem v AGčkách ještě neviděl. Okay. Máš dobrý letecký brýle. Co myslíš teďka? Že nás víc než dva dokáže dělat něco jako smyslu to víc. jeden dokáže střílet, ten... druhý dokáže nabíjet a mezi tím... Ale učíká ti minomér. Jo. To je svině, vole, zdrha. Že každý dělá to, to svý čas. Se pekečka půjde dělat. Dobrý, když jsme u toho, tak Karle s Fredem, jo, jsou žlutý, hudlý s Míredem, silet na pěč, takovou modrý. Ano, pane. Tak Vlados bude můj pobočník, vole. User disconnected from your channel. Co to je pobočník? Pobočník, vole, to je hej ty vole! Ty vole! Ty vole! Ty vole! Ty vole! Ty nedávej na sebe, vole. Nedávej na sebe. Vláda ťa vedla to? Nebyla na ním. Ty mají ruce velký. Hele. V případě, že by se mi něco stalo, kdo tady má zkušenosti se střelení do metu. A jo. Ani piču. Já trošku jenom. Kdo prostě umí vypočítat s tabukama. No. Myš to v jdeve? On by zase. Dělal jsem to tak rozpad. Zauč ho, pro jistotu. Jako ještě jaké mám u sebe. Hele, jestli máš u sebe, máš aj ty moje, vole, píčoviny. Ať vysvětlím. Prostě, my jsme teďka na bodě RG1. Jsme na bodě RG1. Máš map tools? Nemám, ten až nebude být. To je farzenál. No, nebyli. Ne, nebyl. Oni se ukazují jen tehdy, pokud tě máš ty. Asi jo, to si s tím asi. Dobrý, tak já je mám. Tak, když to kdybych cípnu, tak mě sebe, kdyby se neměl, tak použij smart marker, vole, budete střet plus minus, vole, 50 metrů holdu. Poslal jsem ti tabulky, takže si se chci podívat tam, to je jedno, tak. A potřebuješ zjistit, jak jsi vysoko, teďka tady tato RG1 je výška prostě 1.87 víceméně, nebo 1.88. Nejde si prostě nějaký point, kde nejsou který je prostě jako nejblíž. Koukneš prostě plus minus, třeba tamhle bude, že kota, tak prostě OK, to plus minus metr, to je úplně jedno. A pak koukneš, na co střílíš, teďka vidíme ten little wavel, je 1.73, je tam fontána, že jo. My jsme měli být 1.88, takže rozdíl vejšky je 13 metrů. Máš tam v těch tabulkách, když se podíváš na Discord, nebo když si otevřeš,
tak máš tam DLF per 100 metrů DR, že jo? To je prostě rozdíl výšky, rozdíl elevace prostě v tohleto. Tak, vezmeš to číslo a vydělíš ho stovkou. Prostě vezmeš to na procenta, chápeš? A ten rozdíl mezi ten rozdíl ty věžky, třeba těch 13 metrů, tak vynásobíš tím jedním procentem. Třeba máš tam, že 1400 metrů je to 10, takže 0,1 krát 10 je prostě... A tu hodnotu, co ti vyjde, tak když je to do kopce, když je to vejš, tak tu hodnotu ubereš od toho čísla elevace. Prostě abys jakože střílel dál. A když je to níž, tak to přidáš, aby střílel prostě blíž. A to je všechno, co potřebuješ vidět ke střílení z minometu. Je to úplně takhle easy, vole. Za 10 minut už to vidět. 5 minut later, ako to vysvětlám? Tam prostě je důležitý, je, že čím menší to číslo je, tím střílíš dál. A čím větší je, tím střílíš blíž. Takže čím níž je, ať je to paradoxní, tak tím chceš střílet blíž. Nebo to dává smysl, že jo? No dává to smysl, jako, jak protože jak čím víc to zvedne, ještě mít kart, to vypadne. Přesně tak. A kurva. Je tak. A, Koral, nabij mi smoke. Chcem něco vyzkoušet. Nabij smoke? Jo. Hele, dej mi smoke. Hele... A už se začíná. Hele, jestli chcete mít jako stůj. Zvuky, můžete, jo? Třeba prostě random, jo? Jestli máte tabulky a chcete si prostě random smoky. Já mám v tom asi brání. Jo. Já tady mám, vole, prostě jenom nějakou ranu songu, můžu tady na vás, vole. Hlavně na mě, jo. Problém je, jestli jsme to trefili nebo ne. A říkám, mám okay. Slaky, vole, se možná trefí. Aha, kaj už nebo. Už jde pravda, jde pravda ne. Dal jsem close a dal jsem maximální range. Když jsme si po těch bunkrech a po těch AT gunách, tak to jako padalo hodně close, ale nedávalo to damage. No, uvidíme, kde dopadne ten smoke. Dá se close. Úplně kolmo, dá se říct. Permission. Karole, to je Erika, slyším. A tak říkám, budem přišet chvilku, kdy mu to spadne na hlavu. Tady, tady to dopadne. Ticho, ticho. Můžeme přesunout se někam do Baranova a spojit se s vama. To znamenám RP Hanse dostavit. Kde to kurva je? To tady není někdo. Hele, pojedem třeba na jak je to obsadit marker. No to je, prostě spáte věci, a jdem. RP Hans si o to trošku na ten... Nakládám, mortár. Kurva. Dám to kapsy. No, to si můžeš. Nemůžu. Niči. Ta druhá na to už je 100 bet, no. A to je vele. Nemůžu naložit. Nevodě už. Tak třeba vyhodit nějakou bedňu. Máme speciální trak, vole. Hlavně to nikomu neříkejte, ty vole. Co? Máme nesmrtelný auto. Přesně, správně. Podívejte se, máme auta, vy ne? A jeba to kávěčko po nás vystřelí a od nás se to odrazí. Dobrý. Protože si předtím nevzali. Kam se jede? Prosím tě, stačí jenom, když mi ukážeš tu... RP Hunt vidím, ano. A teraz tam něco dopadlo. Všetci? Na vry? Fakt chceš ísť na ten RP Hans? Teraz tam niečo dopadalo. Tam je, tak ja neviem, počkáte. Tam jedem.
teď tu kozu. No jsem se teraz tam něco dopadalo. Hop, hotovo. Tak jo, je mrtvá. Tady za 10 bodů. Ještě stále to tam dopadá. To už není náš problém, že tam dopadá. Já vím, že my máme bulletproof Opelu. Hele, ten? Štuk. Náš. Byl? Nechoď k tomu bližšie. Tak Karlo možná nejde přímo do týho. Jo. Se to chtěl zkoušet na ostrov. Říkám, máme nesmrtelný auto, vykretení. Ale to ani nevím. A Artina na týde. Ale počkej, auto je nesmrtelné, ale my nie sme nesmrtelní. Přesně tak. Dobrý, jenom odstanil Sárka, že? Paráda, prostě. Já, auto já recím normálně. Paráda. Budova? No jako, ale víš co, já to vezmu tadle. Napadí takový člověk, vole, tak tě nechám zastřed. Hej, zastřed, vole, furt jenom s tím střízení, pičo, zajeb sa. Vidíš, cesta jako svině, čum na to. To tu přijeli, vole. Ale tady, ne, tam to ne, vybuchuje. RP Hunt, tak. Arzuro. Máme být tady, no, tak tady. Tak, peška. Do piče. No, Arzuro. Nebuď prostý. Okay, hele, vypad zak. Že? Vyberám ten dýš. Využij ten spodní. Já už to dám v hudlis. Počkat. OK. Never mind. Ne. Tak nič. Tak jo. I s aut, i s věcma. Vrať se, sráči, vrať se. Popravíme ho. Do zrádce. Já vím, že budeme ty někde jako, ale prostě potřebuješ nějaké místo, jako ne pod barákem, chápiš, tak je teďka bylo, že to budeme tak. Nakládám, vykládám tu hej. Nějaký chytrý, ne? Vykládám hajčka. Ideál. Ale ty odrazy tých projektilov sa mi nepáči. Tam v zákope. V zákope, áno. Tisne vedle. No. Moc aký trý, vole. Ako to hašte mi, tak to jo, dá nám do prdele. Dá nám do prdele. Je to Eureka bait, ono je dobré. Tam hýčko, a tu ešte jeden hýčko. Otevřít. No, já to dáru, dobrá nás zrovna. Takže asi hýčko, co tam rovnou dát. Ale asi můžete. Budem dělat jako... Je na nás vedený protiútok, takže asi... Smoky! Prejde, máš tam hýčko, jo? Před naší pěchotu! OK. Nic neviděli, va. Potřebuji... Takže asi close. Nekorát. To nevím, jak daleko. Který charge chceš? Ale nevím, kam budem střílet, takže počkej. A bude to asi jednička. Takže dáme jednotku. Ale uberším smoky, jo, kdyby náhodou. No ta pán je gurmán, to zase od Zeusa. No, ne, to jsou tam... Protože ten Arzena je tak inteligentní, tam když máš kutný smršek. Tady není špady, ne? A. To co je? Kámo. Pepe shit. To si nikdo dělal to jak jiný. No to není nabitý, vole. To nejsou zbraně, vole. Pěkně hnusný, vole, pěkně hnusná. Jo, tam počujeme MGčko. Piu. Ujistí se, že je ten mrtvej. Skopčák. Popčák, vole. Korál. Hele, Kájo. Čivo s váma. Poď sem, odpadlím ťa až do Moskvy. Má rukavice, vole. User disconnected from your channel. User joined your channel. Ale on tady hnězdy pásky. Kaps.
Lead the way. Není to možný. Co kuchyť, co? Tak když si chcete vyházet ty pásky, tak... Hra na bytu? Na bytu a hodiště, no. Vaši krabice nebo... Připraveno, pálím. Čau. Já nemám. Ale teraz to vyzerá pěkně. A já ti říkám, tady tě sjedem, před nás budeš střílet, to je vole. Ale dobře, že máme keď víc od té KV jedničky, aspoň něco pozitivní na Morsa si ho nechali. Na. Ufu, vytáhni ty karty a jdeme hrát, ne? Chceš nabít? Tak, kostky, no. Navej, chceš nabít? Akorát tak šlo vidět. Ne. Prši. Nice. Jemra želiky o prachy. Pojď, neboj. Zahrám prší, vole. Neboj se ničeho. Počkej, Koro, chod naspäť. Počkej, fufu. Tak, vydrž. Tak. Co to nabíjíš, fufu? Fotišky. Musíš je vzít přes internet. Normálně cez AIS. Potom se podíváš na to. A jenom tedy, pokud nemáš plné baťoch nebo vestu. Máš město. Tak to nemám. Já si to vypráním. To bude tím. Jebat na to. Co robíš? No. Karle, tady Rika, máme asi takovou půl kiláku, moc malý range, takže bude moc střídat až do pěvna to KBD, věc, příjemná. Jenom že sereme na vás, kokoní. Máme o půl kilometru moc malý range, tam od toho, kde jsme. Tak já ho zjebaj jak psa. Tam sa nám by už nikto nemal byť z našich, nie? To? Že tam vzadu za nami na juhu by nikto nemal byť. Ne, od nás ne. Ja sa mi co dělá, tak má byť... To byl ty? Ne, to... Predo? To byl Knokr, co si uprdnil. Čo? Predo? Malka. No. Či pozrky. Jo. Ja mám to na medium a nejakých 1100, takže to letí ďaleko. Karol, tak teraz pozera, kde to vybuchne. No ne, že pozera, spíš ty slyšel ten výbuch. No to ti lákne, myslím. To buchne mezi náma, vole. Jo, přesně, no. Jako jsem měl levat. Ne, mal jsem to na medium. 1100. Takže nízko elevaciu som mal. Takže to musí letieť ďaleko. A medium charge. Asi ne. No. Keby to bolo close, tak jo. Když to bolo close, tak musíš ucítiť mi šrapnele, že? Jo. Až kde je smoke? Smoke. Tak to doufej. Jo je. Ešte to aj píše M39 smoke. Kým to nie je Enable Warfare. No to kvôli by sa to nie je Enable Warfare. Ty sa jednak střílil. Jo, prečo my máme Enable Warfare? Máme jenom Ano. Ale Enable by bol lepší. To je cool. Jo. Už môžu, nice. To by bol moc cool, ty vem, Enable tady, ty jo. No. Len ty v prvých liniách, neviem, či by sa vám poďakovali. Sem a sem jsme zalezli v té budově, bych měl dálku. Len ten, čo by to odpaľoval, by sa modlil. Jo, to jo, no,
mi zalezí v tom baraku, ten jen jde u toho. Ale to je taký kvalitný smoke, že keď si približím, vidím cez ten smoke. Ale je to smoke. Ne, nemusí být kvalitný. Jo. Tam hodím kebautu a dům pišta. Ty pičo. Zase cítě piče 90 stupňů nahoru, ne? Ne. Run! Jde to nad nás. Čo? 1500, keď dáš, tak budeš mať skoro 90 stupňov. Elevace je kolik? 1500 máš 90 stupňov. V opačne. Ja to rád určite chápu. Understandu. Idiot ten. Když to dáš úplně nejvejš, kolika máš? 1500 dáčo. Smoke. Čo tam bolo? Tak aspoň uvidíme, jestli arma funguje. Majte sa! Ty chceš co? What? Okamžiky pred katastrofou. Hele, Fredo, otvíc se. Hele, 15. Jo, jo, smoke. Tamhle. Jo, vidím. Dobře, dáme challenge, ne? Dáme hýčko. Nabijám. 1579 máš. Je, že by to mělo máš nabito. I za nás. Tak pal. Zase smoke, vole. Já 1554, 200 metrů. 1554, 200 metrů, dáme hýčko, dáme challenge. Já nevím, já vidím, že před nás to pádá. Jo, to tak takovou to je hodíš mi se všim, co musí rozhodnout, koho to trefí. Jo, jo. Hele, dobře, tak jo, je tam hýčko. Velká brambora, vole. Tak jo, horná brambora, incoming. Hýčko. Já nevím, spadlo to na tu budovu nebo za ní? A to se to je to čím, že to jakoby nezrušilo tu budovu. Dělej! Nabíjej, pál! Dělej, hýčko, nabíjím! Nabíj! Dělej, pole! Tak je nabitý, vole! Dělej! Nabíjám další! Môžeš paliť. Ne, už beží naspäť. Pojď do pesta, tam ešte jedno na ten kráter. Čo tam jdeš? Špatná strana. No tak jo, no. Pálím. Nabij, ďalší. Ty ve, takhle ten páč sedí od střecu. Nabij. To už je jíčko. To je prdeli. A co půjdu projít? Nabij ďalší. Jak tam máš elevaci? 1575. To prostě je blízko. No jest to bylo na
naše, nebo co to bylo? Frederika Cion. To bylo až tamhle. Jo. Ach jo. To dáte ještě víc slovaci, ne, vole to? Ne, 1175, ale na medium to je. Asi říkám, no. Keď dáš na close, tak to bude blízko. Jo. Ja čakám na koordináty. Momentálne sa pohybovali s tým spakem. Je to extrémne... Ja tam dám... Aspoň také 4 granáty. Charge 2, jo, dáme tam tu... Takže charge 2, no. Charge 2... No. ...sú stejne vysoko jak my a je to 100, 200... 330 metrů. Nabijem ti tam háčku. 330 metrů bude... ...elevace... 350... Hoď tam... 1525. 1525. Charge 2. 1525. Charge 2. A azimut... Nabito. Já už jsem šel zahávat, ty vole. 275. 275. 1525. 275. Jedna rána, nabito. Střílej. Pal. Pálim. Nabij ďalšiu. Nabíjaj. Nabíjaj. Pálim. No, tak, dobrý. Oh. No, ticho. Ticho, oši. Já se slyším ten výbuch, on je... Srovnejte minimety, by the way, aby nešlo poznačit to, že chcíme. Jde o to štěj kamion. Slyšel Triple Art, Faz Artina. Zkus ještě jednu. Fredo, střílej, stejný. Jo. Můžeš, pal. Jenom jednu. Jop. 275. Jo, už to letí. Teď je art, teď už to dokonce uvidím na tom jeho streamu. Teď tady uvidím a já rovno na něho. Jedou k zámku. Jedou k zámku, oni jsou zase atačnutí vlastně pak, to jsou idioti. No to je bugnutý. Už určitě tam nie jsou. No a bugnutý krabica, ty vole. Vyraď hit! Do traku! Já byl jsem ve trak! Jo, oni se jdu na to rozbili a dostal k něho vinu, ne? Doslova, nechá na traumatiky, vole. A pak to sjede. Jaký špatný. Už vidím vize, co jsem ještě používal, já ty jenom přesně na vás. Ale jedná šance, to, že se to trefí, ty vole. Ale něco mi říká, že mala. Tartáku. Taky to něco říká, nevím co. Takový to, aby si viděl, jestli se trefí, to musí trefit vlastně. Asi to musí jo, myslím, že jakoby asi o pár metrů zrovna před nás, no, jsme to hodili. O pár metrů jsme to hodili asi předně, zhruba. Oni do toho museli najet. Ale kdo to normálně ne, nevím, no, že i tam, kde nejsou, ty vole, to je takový profesionál, ty vole. Vypočítáváme nepřetěle tam ještě jediný. Hele, počkej, kdyby náhodou, tak je to, hele, řekněme asi 2 hodina a 15 minuta na stream, jo, zhruba.
Paráda. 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 Chudák. Paráda. Dálce to jsou oni? Ne, to nejsou oni. Oni se pohybou s patrem, vole. Něco jiného, co jsme trvali. Že imun. Jo. Ty píč. Ale panové, naša úloha byla splněna. Rusák. A nesou to naši. Další. Na pistole? Nabíhačko. Nabíhačko korálu. Tak jo. A to bude nějakých 1550. Yep. Hele, Azimu. A daj si close. Bude to charge 2. A bude to elevace bude 1.5 1.5 4 8. 1.5 4 8 Azimu 32. Máš na to. Mám. Jako jo, ty vole. Tady si můžeš. Můžu? Reloading, sekunda, můžeš. 3-3-2 jo. 3-2-2. 3-3-2. Jo. Jedna rána mal. A nemohl to být skvěl close? Můžeš. Nabím. Můžeš? Počkej. Článě. Nabij. Kde ho máš? Nabij down. Vážu. A nevidím. Vážu. Tělo vážu. User left your channel. Jdu na hlavu. Myslím si, že se nás naštval. Trafujeme dobře. Jo, dopadá to. Jo, pěkně, rovno na křižovatku. Víte, jde to target? Odkud? Beru na vrhu. Háďam smoke. Zasmokujeme to tu. Oni nás zrovna odjebovali na vrhu, ty vole. Ten, který má tady asi jediný americký práva. Dobro, jsme zasmokovaný. Dvě sekundy, jedna, CPR hotový. Plus máš, dobré, jestli se zvrneš za chvilku. Dobré, posílám to na tu križovatku. Co je to za smol před náma, ty vole? Moj. Čau, dobrý. Už je vím. Víš, ještě jsem tam taky jednu poslal. Když jsem je nabito. Jo. Rozumím. Mám nabité. Nabij mečka, pánové. Máš nabito. Já teda jsem si nabil. Co machruješ? Když se vytáhní petejší. Jo. Jo, to bugutí. Nabij, můžeš mi zašít, prosím tě? Před námi. Rusák, před námi. No. Nebude měnit azimut, ale bude měnit akorát elevaci a azimut bude 39. User left your channel.
3-3-9 pro oba minomety. Mám. Můžem pálit? Na plus. Jo, můžete si. Za náma. A charge jaký? Dolhý, krátký. Pálím. Au. Dobrý, Fredo střílej dál. Střílej. Ano, to. Aby jim. Mám tady poslední brno s jíčkama. Kamu, zasrný rusát. Kolik tam bojů? User joined your channel. Všetku. User left your channel. User joined your channel. Pálím. Nabijem. Rusák za náma. Rusák. Dostal hit. Nabijem ti to. Za námi. Hrbát. Mrtvej. Potrebujem sa dať dokopy. Máš pár nabitu. Ešte tam je vzadu. Ty sráče, poď sem, volej. Ty suko vyjebana. Navri? Šitičko? Daj šrapina, kurva. Navi, mám ještě střílet. Poslední. Pálím. Nabijem. Dobrý, já ti budu nabíjet, nabíjet. Nabíješ? Dobré. Pál. Pálím. Nabíjaj. Dobrá, můžeš. Navrý šitičko. Kurva. Nabij. Počkej, mám u seba. Drc tam, kde tu svojí. Budu dobře se dole. Ne, nejsem tu, já jsem... Já je tady vypadáš, sorry. Pálím, ještě jednu. Můžeš. Máš? No, dobré. Poslední asi. Tak a buď ti další munici, ne? Bugla. Ne, je bugla. Glada si stoj. Navrý, šitičko. Ona tam asi je, ale není být. Potom aj mňa zašli. Já zprostě pěnou Zeus asi. Jo, pěnou. Ho. Můžeme tam stavit smoky. Mhm. Co poseru z těch smoků? Je urusíme v tom, tyjo. Tak. Jo. Já jsem různě střílel, ale jsem vždycky zvyšoval, snižoval náměr. Tak to tam lítal vždycky tak nějak random. Prosím tady máme bublo munici, můžeš tam ne, já furt v té predikci jako prostě 35 až 50. User joined your channel. Takže si nám se může dát, aha, jo, dobrý. Jo, slyšel jsem, že se máme zpustit seřadit zásoby. No, nějaký sem dej, oni jsou úplně dole. Guys, tam jsou další tři bedny hýče. Yeah. Oni jsou úplně dole, v tom traku. Ale o mnoho věc mi vybrali. Já jsem jich víc, no, a je to bublí, prostě. Karlo, máš tady fakt. A nedá se to vyndat, no? Nedá. Jo, dobrý, Georgík, můžu poprosit heal? No, už mám konečně náboje, nice. Oui. My jdeme ty do auta, vyndáme zablokovaný strčky z auta, vole, a... A právě, že to ne, jakoby nevydáš, protože ty když to dáš to vyložit, tak ono to nic neudělá. To říkáš to anul? Ne, tam iba. Já zkusím, počkej, mám nápad. Vylož... Opel... Vyloženo z Opel Blitza je tady hovno. Moment, nevykládejte to z autobice. Když to vyložíte autobice, je méně prostor v něm. Tak ať můžeš vědět, že se to prostě. Dobrý, tady to auto je nějaký zamrzaný, vole. A pinku Zeusa. Ano. Tady Georgi, to auto je nějaký bugy. Ono má prostě cargo space 0. Jsou v něm prostě věci, které jsou neviditelné. Jdou nakliknout a unloadnout, ale nic to neudělá. Jenom na to ještě ubere to místo. No, já nevím co. Já jsem teďka... A
Co je? Co je? Co já taky. Ne. To máme 7. Fufu, nehraj sa s mŕtvolou. Fínske hodinky. Ty bedny, co dokážete, pak mě pingneš a já ti tam zbytek dohodím. Prostě. No, my už se asi nebudeme hejbat, budeme na jednom místě, ať to pro tebe je duší. No, tak pak mě pingneš a já ti tam hodím zbytek. Jo, děkuju. Naložíme ty minomety nejdřív. Naložte hlavně ty minomety pro mě. Okay. Nakladám ho. Tak já tady to auto vezmu a hodí, dáme to do píči. Jo, jeho do píči. Auto je dohodí. To bylo kurevské autistický vlíků, ale to je... Já jsem autista, ten normální. To je hrozný auťák. No, brum brum. Brum brum brum. Jo. A teda... Jdem. A jedeme na rodinný výlet. Jej. Jo. Jo, je ty prasné. Pozoru. We are going on a trip. Into the motherland. The motherland. Jak jim to bylo v seriálu nebo filmu, jak měli, jak dali ta MGčko dovnitř a dali jakoby tu, ten zadek dolů? Absolutně to šimu očekuji. Počkej, se mi zdá, že v Call of Duty jednotkách byla taká misie, co si šel lopal blícom a... Si střelil s něho zozadu. A před námi? Můžete si procházku? Efron, thank you Steve. Hezká procházka! Až za most ne. A je mina. Hele, najdu nějaký point, kam se potřebuji dostat. A dá sobě. Hej, štuk. Ty kratery jsou po nás, tak to mám co? Ne, to nejsou. Ne. Tu je zero. Vole, chudák frér. K čemu prosím tě? Trochu jsou buchnutý. Jeden verper. Počkej, jak si stavět ale sprken celý moc znova, jak víš co. Já těž. Ty ho postav sprken a já tě zapálím. Jestli vytáhne žena prkna, tak to třeba. Nemám Fortnite. Trénoval jsem na to dobu Iron. Ano. Vidím kolečko fialový. Takhle se potřebujeme dostat. Dobrý, no? Ber to slyšit mě. Táhni mi na rameno. Tam někam měli pasy a tu se do něj tak to beru. No dobrý, prostě, to tam pošlu pešáky. Kámo, ty mám tady, to je prodefile, ty tam mám. Děláte kurva. Jedeme? Jezdíme s kanonem. Dobrý, hele, jsme na plánu, bude to Berta i... Kamo, co děláš rukou? Slyšíš mě oddechu? A, takže se to vykudu. Vy společně s Bertou pojedete na RG2, tu zajistíte. Počkáte, až minomečíci obsadí ten fialový kolečko, co se zamarkli. A pak budeme postupovat dál. Neberíme to? Ten díl. Z tý RG2, když se vidím, že jste nějak pozorovat nějakou hotline. Tuš. Jdem zbořit most a nikomu to neříkejte. Říká to předem. Jo. Mám vás rozpojit. Nejdřív obsadíme ne. To přednost. Není to jedvědomí, jak to vyhlasí rozhlasí. Zautoč. Můžete překočit, až já vám řeknu, jo. Hlavně ten most neníčte. Kdo ho zničí, to utrhnu koule. Dobré, dojít. Tak utrhnu koule tobě. A
To když ho můžu zapálit. Díku, vykládej minometr. No, ale... Potílci. Já už jdu kolem tobě. Navry, co se ti honí hlavou? Kam se ho zabrat, koule? Vybídeme. Já nabíjám. Navry, se to prostě, jo, ty si dojedou, ty přijedeš na ten point a pak se nějak... Co když ten dotyčný nemá koule? To je dobrá otázka. Cože, to on to jezdí, já Navry, proč ty jako třeba ne nedáváš velkou spolu minometnou? Fuck jo, Navry, jedeme pryč. Kam to je full fucking... Jo, jsi si nasedlej, sorry. Ne, jako to ne. Večeře. Kamo, kolik zase zastřelím. Ježiši Maria. Spálí kozy. U mě vypre. Jak už mě nezidíče. To bouchne, vole. To bouchne. A to zděláš prdě. Jako jo, no. To moc fajné. Spálem. Ale to fakt zhrelo. Už jsem viděl všetko. Už jsem viděl všetko. Tak nějak, no. Můžu umřít. I can find a Platon Lee v paku. Bum. Bum. Kopřeli. To je v celé bylo. Nebejte. Odlej, nechaj to, je to mrtvola. Nehraj se s mrtvolou. Independent. Pozor! Auta! Okej... Okay. Vláčik. Vláčik. Vláčik, kde to máš? Karle, zvaný Václave, tady Erika, zvaný Nabry, vole, až bude ten kroužek, vole, obsazený našem jménem, máte vědět. Do té doby jdeme odstřelat boss a nikomu jsem to neřekl. Mhm. Ukradl jsem si vozidlo a srat. Jistot výborně. Jo. Teď je to moje. Na teraz pozerám. Naše to je. No vy máte tohle. Náš. No. No je do... Minomety na horký propory, vole. Oni jedou bez... Oni jedou bez medického, vole. Debilové. Oči nevidí, to se nebolí přece. To je v pohodě, oni to nevidí. Oni na to byl přijde, to je dobrý. Nejde, mám dávat rád, vole. Ale jako upřímně si myslím, že od té doby, co mají kanon, tak... Vedle těba. Dobře. Ale když umřu, tak je to nebude zajímat už vůbec. To můžem zajistit. Jako jo. Špatná to. Strana. Let's go. Jo. Zaramuj to auto. Let it go. Running speed! Vedám GPS-ku a jsem bez GPS-ku bez trace. Pojď se rozhovala. Navry, chod za mrtvolami. Ale dobrý, máme medický, jsme v pohodě, hoši. Vy jak se vláčí pomalu. Už tady je takových tanků, ty pičo. Tak jo. Pár jich bude, no. Víš. Něco tam mají vidno. Jak to myslíš, že jim dojde, že nemají americký náklad, já? Já nevím, asi v tu chvíli cokoliv mi prede Edwin. Teraz. Já za náma. No, teraz si ho všimli asi. A myslíš si, že ten náklad jak vidí s tím americkým? Ona zadku má také dva červené kríže, takže to oni vidí ten kanon, prosím tě. Oni nevidí, náklad jak tím ujíždí s americkým. Ne. Levem,
to mi jenom jenom to, že ty zabijí dveře a pouštěl na zem. Pustíš se do něj granát. A plum! Doleva, dobrý. A pak se očitou vem, tak jste úplní kokoti! I ty tři nájně, no. Tak, vy si počkejte ještě. Vždyť smáč. To se dá druhý. Vykladám druhý minomet. Jedu, jedu, jedu. A vykladám náboje. Dobře, vykladám první. Ano. Prosím náboje. Vykladám ho. User left your channel. Děkuji. User joined your channel. Karol tady Erika přijel. Tak rád. Chce bombardovat tenhle náš břeh. Kdo jsem prománím. Ten, jakože druhý děk. Hohoho. Dobře, BR já si už otvorím. Ty máš minomet a bednu, co se na to? Dobře. User left your channel. Kámo, střím na killáka. Mám nabitý. Fakt nic nevidím, ty vole, co střím. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Kámo, vidíte, co střímte? Ne, pičko, mám minomet a pík, ty vole. Výborně, teď za nám doletí, sopro. Ty nemáš hunty jarko, jak je to možný? Drona, vole. Jo. Na zaměření pomocí satelitu, ne? Pičo, jsme moderní, ne? Jo. Zeus! Rovno Tomahawk jste dělal, vystřelíme. Pum! Zeus! Napadni to natoč na levo a vystřel po našich. Když poletuješ, ty vole. Tu jako jo. Já to chcem vidět, co se tam děje. No, o to ty vole. Trošku mňam, no. No. Mňam, mňam. To bys ani nesíhal, ty už. Ale nemáme lidi, kteří by to dobíjali. Ty bys dělal jeden. No. Kdyby to netrvalo nabíjet. Ale bychom ještě jeden minomet. Druhé pozor. To si nerabnu. To nemáme lidi. Máme. Zelený tým. Tak Lados a navrý nabíjet. Edwin to... Navrý to viděl něm. Bez střílet z azimutu 009 až 035. Doufám, že máte nějaký deníčky, vole, taky, vole, to není jsem jako jediný kouko s deníkem, vole. Takže... Počkej, azimut 99. 009. Pardon, 009, jo, ne 99, ale 009. Tam jako kam, no. Jako tamhle front valiny. No. 009 až 035 a bude to elevace 1276 až 1246. Prostě to zase klikejte, vole, mezi. Charge. A charge? Hečka a fire build. Charge. Máš nabito, střílej. Nabito, když tě. Dobré, pálím. Nabíjaj. Dávaj. Tady Erika, zahrajeme dělat. Pálím. Můžeš. Pálím. Můžeš. Okay. To máme na pítvání dost, ne? Pál. Dávaj, dělal tu peťu, dávaj. Predo, vole, kam střílíš do piči, vole? No. Na naše přesně. Všadě. Můžeš. Proč je to vždycky v mám tu samou otázku na vry, aby už nikdo na ní nic odpověď. 009 až 035, až si vyber třeba 020. Můžeš. Random to tam poklikej, vole, těch věcech, co jsem zadal. Jo. To je s municí. Aha, nemám. Ale já jsem tam cítil nepriteľa za to. Markery, vole. Ervi, ne? No. Pokud se ti je stíl, přijde z bednu. To? Bednu, hýčka. Já ti se ještě medicky momentá. Na to ti seru, já si bednu. Na to ti se nebyli tě sáj. Ne prázdnou, vole. Jo, ne. Je bacha, letí ti pryč. Kurva, dobrý. Karle, dělej, vole. Teď zmrděl, ty vole. Napiju, vole, dělej. Nabij, vole, dobrý. Budeš. Další 3, 2, 1 teď. Nabídněte si hečka, kdo. 2, 1, 3.
Tiger bombí, vole. Můžeš. No. Můžeš. Vatí nevíc, co tam, tyhle, tam stojí, on se uvěděl, jak tam umíme, paní. Můžeš. Jako fakt se mi nejlíbí to, že Karlo... Ne, nedělej! User in the channel timed out. On se tam přistará tou rourou do držky. User joined your channel. Pozor, pozor. Nemám, nemám, daj. Nemám, davaj, davaj. Jedna, můžeš? More. Pičo, smouk jsem viděl. Můžeš? Dávaj všetko. Dávaj všetko. Můžeš? Munice. Můžeš? Počkej, ještě ne. Já tam klipu a můžeš. Dva, jedna, můžeš. Dobrý. Na obedno! Jdem, pane, dáte si... Manece! User in your channel. Pane, dáte si ječka. Dej někam vedle, Freda. Manece! User left your channel. 35. Ale ono to je prázdný, bedne. Máte někdo žitíče. Hele? User joined your channel. Zabijím. Dávaj, dávaj, dávaj! Ale to je zbyt. Můžeš? Nejsem medic. Takže inženýři máte medic. Já nemám medika. To je šadík prázdne. Prázdne. Můžeš. Paráda. Dělej. Per hlavu. Au. Já jsem pojedl, že nemám. Aj, bože. Co se tady? Koral a jeho hlava. Já nechci vyležet 100 mm, já jsem v něm nesmrtelný. Co to je za lidi tohleto, kurva? User left your channel. Oni mi odmítali nákladě. Navrý, co to je za lidi, kole? Tam je jde! Kde Já se otočil hned, to byl skurvej desink, vole, já se otočil hned, já se tam dal. Já se opýtám, můžem, ne? A já jsem to otočil, vole. A Karol, můžeš? Ne. Jo. Ty píčo. Dar to si uči stránky, co ty pohlázejí perny. Mám ještě střílen na vej. To je smouk? Jako ne, nemáš kam, nemáš čím odjet, takže asi jo, vole. No počkej, proč už to? To je materiál toto, ty vole. Kámo, prostě. Počkej, počkej. Už jsem doposlal tři rány. Že jsi trefil naše, že jo? Já nevím, možná na chvilku, jo? A uslyšíme to. Otevřem si tam plus, počkej. Tady je Erika, my máme lidi v oblasti toho mostu. User left your channel. Billy! Billy! Trošku dřív, možná tam ještě letí jeden, dvě rány, jo? Ještě tak jedna. Možná léněte, jo.
Já myslím, že snad už lahle. Poslední asi už. Já jsem vyšel tři výbuch. Já jdu přeměřit na druhou, na opačný vdech. A bože, ty. Co se může poslat, když jsi umírometu? Tak, to já bych taky zvedl na něj. Já jsem si chtěl dopravit medický, který ty zničil, ty kreténe. A nejlepší. Mě zachránilo třeba, že jsem byl v tom minometru. Máš na pito! A já přišel ani nevím jak třeba. Dobrý. Ale nejlepší se pýtám Karlosa, bože? Ale já jsem otočil, vole, já jsem prostě otočil. Jo, bože! Já jsem tvoju hlavu, proto jsem zapýtal. Dink. A potom odletěl. A potom odletěl jak rakitáci, ty vole. Jako, no. Já jsem dál dosem odletěl, až je tam... Tam to myslím dozadu? Tam. Nie, Southeast. Jo? No? Bearing 120. Tě srovám, no. Jo, i s autom si odletěl. Hele, Benda tam je taky vzadu. Hele, něco jsme určitě trefili, jo. To je jistý, si něco. Filipovu hlavu, ty jo. Naměřte si něco, co bude, hele, novej azimut, jo. 0, 1, 0 no. Je azimut. Až 027 0110 až 027 a elevace je 1084 až 1084 až 1009. Takže od 50 po 90, tak hej. Elevace 10, 80, no, až 50. 09, 1009. Aha, dobré. A počkejte. A můžem pálit? 10 až 27 azimov. Já by si pálit. Karlo tady, Erik. Nau. Šatana dostat hlavu. Karlo tady, Erik, a máme zaměřený protější břeh. Kdybys... tam něco dělal tady, ty vědět. Počkej, nehodíme jim tam jeden testovací, či se trafíme. Berto, že máme za sebou, myslím, vole. Je to? Je testovací střelu. Že či mě pošleme jeden náhodný. Ty čo, jak jsem tady, tak neod... Ale jako prostě... Prostě pelmečku ne, vole, prostě musíš to dát pořádně. Pocit tam nohou, vole. Defile. Kurky, jste fakt takový kretel. Tohle to kopne, vole, to dělá rád, to může. Čepte ten krát, takhle tu hlouku tam nafistíme. Bože, to projelo, víš co, mě to projelo prdej, jsem to ve střech a tam to vybouchlo, víš co? To se mi zajímá normální lidi. Ne, nemáš. Tohle vás to není moc lepší. Já normálně. Ty žlutý jsou nějaký tanky, to je to mě. My jsme vynubetít. Jedna plus jedna jsou devět. Profesionální vole, jenom mečí. Navrý, souhlasím s tou žltou. A to je mrtko, vidíš? Práci, fakt, ale. Vypájím hrba, až se strpeří. Je tam nějaký elevační rozdíl? 59. Rozdíl je 4 metry, nebo 7. Když to obohavně bude mít měnit tu elevaci, tak to asi jedno.
Eventuálně to tady. A rozpět to ještě rovnou asi udělá zbytek. A můžeme? Ne. Dobrou chuť. Konec, čo vole. Fakt konec. A to ještě co by se stalo, kdybyš fakt tady zůstal Blade, on se chtěl nám nejdřív připojit. A dost. To je Bladeovo RPní jako. To je ideální RPní. Laden! Ale on by křičel Laden. A fungují naše vozidla? Ne. Ty trošku... No. Myslíš, že by takhle fungovaly? Ohořeli. Tak. Maybe. Zaláme Abyho, možná to zprodí palmem. Dobrý, hele, hoď... Hoďte tam... Elevace 1080. No. 1080 azimut 020. A tři strom. Tři salvy a je odpočítá. Nabít. Hotovo. Nabito. Nabít. No one in. Máš. Máš. Hotovo. To je Erika. 3 out. Tun, tun, tun. Přesíkenát. Jo, to mě taky mohlo napadnout. Nebíhaj, dej mi to, hej, způsob. Karol, tady Erika, přijím. Tady Karol. Dopadlo to tam, kam jste chtěli, nebo ne, přijím. Jo, na nás, lomal. Lomal. To je lomal, ne? Udělej nám, dělej. Asi mis, ale. No, dobrý, to je to, co jsem chtěl slyšet, přesně. Dobrý, pamatujete ty koordináty, co jsem říkal předtím, těch 1084 je až... 1089, no, vím. 1084 tak 4 až 1009. No, a 0, 0 na 0 až 027, tak. No. 010 až 027. Pardon? Pál? Pálím. Pál. Teď. Tady. Můžeš. Tam převrejte, vole. Můžeš. Počkej. Pálím. Můžeš. Laden! Laden. Dá. Laden. Já jsem to jako neviděl, jako. To pocítil. Dávaj. Co je? A mě vybuchuje to vedle nás? Můžeš. Promiň, vybrnul. No. Neviděl. To co tě mi svajer, vole. Můžeš. Pálí. Můžeš. Nabíjaj. Dávaj. Takže se naskočím vyrobře, vole. Naši tam umírají, dávaj. Můžeš. Můžeš. Tam budu nabitý. Tady to je 4, vole. Vzadu. Jsou prázdný, vole. Nejsou. Co? Ne? Dávaj.
fuck? To vlastně není moc nábojů, Karle. Jaj? I smoky dávaj, dávaj všetko. Hele, Ičko. Počkej, ne, ještě jsme ještě dávaj všetko. Já ho nu, tak můžeš. Dobrý, můžeš. Fofo. Nabíjaj. Karle, rád bych ti řekl, jestli tady ještě jedno něco bouchne, tak tebe preventivně zabiju. Ať je to kdokoliv, jestli zabiju tebe. Počkej, kdo na nás. Fufu, ať jsem nějaký granát, tak mě zabije, nabudeš. Hele, beru smoky, vole, už je jsou hýčko. Jakože... Dávaj smoky, dávaj všetko. No, můžeš. To jsou jenom hýčka. Ale, okay. Měl by to pát za vodu, ale možná ten smoky... Můžeš. Můžeš. Tak ty tím děláme skout slonu. Hele, nevím. Dobrý. Nachladen. Nový rozkaz. Ještě mám kromě dost ne, nedávejte elevaci pod 10.60. Teda nad 10.60. Nad 10.60. A máme jenom smoky, šéfe. Přepadu už nejsou. Dobrý, tak nabíje. Prav, smolice! A ty mu ty stejnej kromě nad 10.60 ne, jo? Ty vole, čum na to. Poprší. Na 10-60 nemáš dávat. Prší, prší munice, Fredo, připrav si svůj happy trigger, vole. Dávaj, dávaj! Dávaj, dávaj! Šnedla, šnedla! Já ti dám šnedla, ty sráči, ma tady, vole, točíš v hobnech. Šnedla, šnedla. Můžeš. Šnedla. Šnedla, šnedla. Můžeš. Šnedla. Palím. Pal. Na obednu, Edvine. Můžeš. Šnela. A Edvin honí, vole. Jasně, že jo. Prej, dostali jsme. Open boards. Shut the fuck šnela. Up, man. Šnela, šnela! Co, to jsem neslyšel. Karle, já ti zastřelím. Hele, já nepřijeli, navrý. Já jenom doplňuju. No a? Má by to jeden, no. Počkej. Hele, ty bedny tam do píče musíme dát. Ale my jim robíme... Ale my jim iba robíme ten efekt. Pětný, co? Otevírej mě ty karabince. Už se to mám jít na zem, vole. Já je dám spadě na zem. Nemusíš otevírat bedny, vole. Dám je spadě na zem. A s bedem to vypadá víc cool. To tě seru, vole, to je pomalý, vole. Jo. My potřebujeme šnela, šnela. Jo. Edwin, já tomu nerozumím, idem preč. Další bednu. To beru. Ozim guy, where? Ano, slyším. Může nás to pozorně nějaký to. Smrtí. Ha? Ještě trefím, budeš nasranej. Nebude, bude mrtvej. Ne, to teď. Nebudeš nás být nasranej. V pořádku. Další. User left your channel. Dobrý, napijte si, vole, a budeme střílet. No. Aby to odistěno.
10, 30 až 1000. OK. A Azimut zostáva ten istý od 0,10 pod 0,27? Ale zostáva stejný, ale nestřílejte. No. Děláme v tomhle takový malej, jakože takový malej gap, prostě nebude. Nebude se střílet na 0,19. Ale Karla. User disconnected from your channel. No. 0,19 až 0,23. User joined your channel. OK. Tak tam, ne, tak, tak tam nestřílej. Můžu pálit? Slyším. Jo. Nabít, odjistit a pálit! Výborně, další! Vladem, můžeš! Jo, to můžu! Vladem! Nabít to, pál! Pálím. Nabít to. Co je čurák, vole, nějak? Hele, házíme to... Počkej se, zňat... Abije! Můžeš, pal. User left your channel. Filip was killed. Filip byl zabit. Můžeš. Joj, myslím, že jim vyblokl ten kanon. A jestli myslíš, že to možná byli my. Ne, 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 my ne, protože... Vadar, co je s tím? Můžeš. A co jsi jim byl? Zabij! Čekaj, dělej, makaj, makaj! Můžeš, pal. Dělej. Změníme trochu eldovací. No. Já vím, on to bere, no. Já vím. Dobrý, můžeš. Já jeba klikám. Tutej víc. Teď. Klikám! Palím! To vyskouši sám, ty čupko. Můžeš. Ale mě by to zajímalo, jak to tam vyzerá. Bobová nálada, vole. Můžeš? Musím říct krásný přehled o tom, jak tam pálí jeden za druhým. Dva, jedna... Nabíjej! Nabíjej! Můžeš? Nabíjím! Můžeš? Dávaj! Pálí! Zdíve, vole. Můžeš? A ah, kurva, nejsem do rácí, do piče! Ámo! Pauza. Pauza na oběd. What the f... Oh. Au! Tak jo. Ne, ahoj! Nabij, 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 těvek!